Já vás vítám u trochu recyklované přednášky N+1 versus Spring Data versus Hibernate a NebYPast. Proč je recyklovaná? Měl jsem ji původně pro jednoho klienta, potom pro Kotlin Server Code, ale nikde není veřejný záznam a tak jsem se rozhodl, že to zkusím nahrát znovu z domu. Takže pojďme na to. Co je vlastně jako N+1 problém? Je to věc, kterou typicky vlastně potkáváme ve chvíli, kdy vlastně máme nějaký data v nějaký relační databázi, klasicky prostě jako nějaký SQL. Nedáme si pozor, jak vlastně jako iterujeme nad nějakýma vlastně jako vazbama v tabulkách. Tady mám takový jako modelový příklad, že prostě mám nějaký články, artikl a ty vlastně jako každý mají odkaz na nějakého autora, který je ve vedlejší tabulce. A když já vlastně jako budu chtít seznam všech článků, včetně jejich autorů a nedám si pozor vlastně jako na všech vrstvách, který se toho účastnějí, jak to vlastně jako procházím, jak to fetchu, tak se mi jednoduše může stát, že vlastně jako začnu vlastně krom toho, že si vyselektuju vlastně jako data z těch článků přímo, tak potom prostě pro každého jednoho autora nebo v horším případě pro každý článek vlastně jako mi jde další jeden dotaz do databáze pro každého vlastně toho autora. Takže najednou vlastně jako krom toho, že to jako nevypadá úplně pěkně jako akademicky, tak to má i jako reálný dopad, že když má prostě nějakou latenci mezi aplikací a databází, tak prostě ji platím spoustukrát místo několikrát málo. A to spoustukrát je ještě vlastně jako podle toho, kolik dat načítám. Takže jako to ještě jako není ani konstantní jako ta daň za to. Zároveň prostě té databázi to většinou neděláš tak dobře, ale to je zase jako jiná otázka. Takže to je vlastně takový základ, jako co je N+1. A máme dva takový jako základní přístupy, jak vlastně to dělat líp, než vlastně jako ten N+1. A první z toho je fetch join, který vlastně všechno joiné do jednoho dotazu a všechny vlastně ty informace, které já budu v tom seznamu těch v tomhle případě článků chtít vlastně si joinu a fetchu to vlastně jako v jednom dotazu. Výhoda je, že to je jeden dotaz, takže vlastně tu latenci mezi databází a aplikací platím jenom jednou, ale nevýhoda je, že vlastně jako zase utrácím bandwidth, pokud vlastně jako mám řídký data. Co myslím řídkýma datama je to, že když budu mít prostě 100 článků, ale napsali jenom 2 autoři, tak vlastně jako u každého toho článku budu znovu mít vlastně jako zopakovaný veškerý data o těch autorech, takže vlastně místo toho, abych vrátil prostě jako 100krát data od článků a 2krát data od 2 autorů, tak vlastně vracím i 100krát vlastně jako data těch autorů. Po velkou část času mi to nemusí vadit, ale je dobrý vlastně jako si to uvědomovat, že tímhle přístupem vlastně zase jako sice šetříme vlastně jako tu latenci, ten nějaký ping mezi prostě aplikací a databází, ale utrácíme zase vlastně jako objem dat, který přenášíme mezi aplikací a tou databází. Potom vlastně jako další přístup řešení, který zase vlastně jako trošku otáčí ty priority, tak je to, že vlastně jako použiju constant number queries. Populární tohle hodně bývalo třeba v dávných dobách v nete komunitě kolem PHP a kolem vlastně jako NotOrm a DB, který tohle byl vlastně jako defaultní jejich režim. A je to o tom, že vlastně já si v jednom dotazu vyselektuju vlastně
všechno vlastně jako z těch článků a poskládám si vlastně jako seznam IDček autorů, který mě budou zajímat z výsledku tohohle prvního dotazu a to pošlu do nějakého vlastně jako druhého dotazu, kde vlastně jako načtu ty autory podle vlastně jako toho nějakého filtrovacího seznamu IDček autorů, který mě zajímají na základě toho prvního dotazu. Co je super je, že vlastně jako už to není jeden dotaz, už to je prostě jako několik dotazů, ale není to, že prostě jako N+1, protože prostě není to, že když mám prostě jako 100 různých autorů, tak načítám prostě jako 100 dotazama, načítám jenom 2 dotazama v tomhle případě. Takže vlastně jako sice utratím 2krát jako ten ping mezi databází a aplikací, ale jenom 2krát, ne prostě 100krát. Zároveň je fajn, že vlastně jako to šetří tu vlastně jako to množství dat, který musím přenášet, protože prostě když mám 2 autory, který se účastní 100 článků, tak prostě přenáším data jenom 2 autorů. Zase prostě jako vždycky nic není silver bullet a podle vašeho případu tohle to nemusí být prostě zajímavý aspekt. A když vlastně se vrátíme k tématu té přednášky a vlastně jako N+1 v kontextu Spring Data a Hibernateu, tak si musíme uvědomit, že vlastně jako do toho mluví docela fakt hodně vrstev. Jedna vrstva je prostě takový ten jako Spring Data, ta prostě jako nejvyšší vrstva, kterou typicky vlastně jako v tomhle světě pracujeme. Pod ní je vlastně jako Spring Data JPA, což může tam být vlastně jako v dnešní době i něco jiného, ale držme se toho, že jako kdyby tam bylo Spring Data JPA, což je taková ta vrstva, která vlastně jako to překládá potom právě vlastně jako na tu JPA, respektive vlastně Jakartu Persistence vrstvu, což je nějaký prostě jako obecný standard, jak vypadá vlastně jako standardizovaný ORM v JVM-kovém světě. A potom vlastně tam typicky máme Hibernate, což je už vlastně nějaká jako konkrétní implementace toho standardu a asi jako nejrozšířenější. A potom vlastně pod tím vlastně jako Hibernatem tam máme ještě jako další vrstvy, které jako v nějakých extrémních případech vlastně nám to můžou do toho vlastně jako vstoupit a vlastně jako ještě trochu jako upravit, jak moc to jako je nebo není problém. A to je prostě JDBC, což je ten vlastně, že jako vrstva toho samotného driveru, nebo můžeme vlastně mezi náma a databází být prostě ještě nějaký PG bouncer a různý další prostě jako takový jakoby databázoidní proxiny. A potom vlastně tam je nakonec ten samotný vlastně jako Postgres, případně prostě jako cloudový řešení, který se tváří jako nějaký Postgres nebo nějaká databáze, ale ve skutečnosti ještě mají nějakou vlastní vnitřní logiku. Takže prostě tam je fakt jako hodně vrstev a prostě co nezměříme, to nevíme. Jako jde sice spoustu vymyslet od stolu a vlastně jako odhadovat, jak se to bude chovat, ale tím, jak do toho vstupuje fakt hodně vrstev, tak je to zrádný a je dobrý tyhle ty věci vlastně jako spíš měřit, než prostě odhadovat. Samozřejmě základy jde odhadnout, ale velmi jednoduše tam jsou chytáky, který něco, co těsně vedle funguje, tak vlastně najednou přestane fungovat. Tak. Co máme za možnosti vlastně jako měření, když odhlídnu od takových těch vlastně jako infrastrukturních věcí ze stran vlastně jako od Postgresu do infrastruktury, nebo nějakého jako SQL do infrastruktury, ale spíš vlastně jako ze strany té aplikace.
tak vlastně jako úplně nejjednodušší nebo nejprimitivnější je Hibernate Log Queries, který prostě zapnem v application YAML nějak takhle prostě jakože show SQL na true a můžeme si vybrat, jestli to chceme formátovat. A ten výsledek vlastně potom vypadá v logu takhle nějak, že ono nám vlastně jako do logu potom vypisuje každý jeden dotaz, který vlastně jako dělá s tím, že tam nebývají konkrétní parametry, ale furt prostě jako je dobrý k tomu přistupovat jako už k něčemu jako důvěrnějšímu, takže to spíš většina těch věcí patří spíš na nějaký nižší prostředí než na produkci. Potom vlastně jako další varianta je Hibernate Statistics, který už vlastně jako není o tom, že by vlastně jsme logovali každou jednu querynu, ale vlastně jako vždycky za nějaký unit of work, což je často třeba nějaká ať už sessiona nebo transakce, tak vlastně nám potom vypíše Hibernate do logu vždycky vlastně jako takhle nějaký vlastně jako statistiky, kolik toho čeho udělal. A tam ve chvíli potom prostě najednou vidím, že tam jako udělal spoustu jako JDBC statements, tak tuším, že jako tam něco jako smrdí. A další varianta vlastně jako, která už trošku přesahuje do vlastně takový jako infračásti, ale jde vlastně jako řešit už v rámci třeba jako integračních testů nebo nějakých jako perf testů, tak vlastně jako je možnost test containers s PG stat statements, což potom tady jako pro zájemce v popisku videa bude vlastně jako odkaz na to, jak to jde vlastně jako nastavit. A výsledkem je, že vlastně potom máme jistotu, že nám to třeba prostě nějaká jako cacheovací proxina nebo nějaká ještě vrstva nižší než vlastně jako ten Hibernate ještě jako do toho nehrábla. A protože ty výsledky vlastně jako jsou přímo vlastně jako z třeba jako toho Postgresu. Tohle je teda řešení, který je jenom pro Postgres, nevím, jak moc jako ostatní databáze nemají alternativu. Dobrý je na tomhle tom, že to jednak je vlastně jako opravdu jako ta vrstva, která potom jako ty queryny vyhodnocuje, takže vím, že prostě jsem nevynechal nějakou jako vrstvu, která by do toho ještě mohla hodit vidle a zároveň i z těch vlastně jako nějakých integračních testů to jde docela dobře vlastně jako dotazovat jako ty čísla, takže potom třeba v tom odkazovaném repozitáři, tak je vlastně jako náznak, kde dělat nějaký perf testy, který kontrolují, že při nějakých vlastně jako běžných use casech mi tam nezačnou růst vlastně nějaký jako velký počty queryn nad to, co bych vlastně jako chtěl a tím vlastně detekovat, jakože tam nejspíš někde mám N+1. Tak. Potom vlastně relativně novinka v rámci Hibernateu, což novinkou myslím pár let, tak je vlastně možnost vlastně jako detekovat fail on pagidation over collection fetch, což zase jako je to až v runtimeu, takže to, což vlastně jako všechny tyhle věci, takže bohužel jako to není nějaký jako pěkný statický řešení dopředu, ale zase může to vlastně jako chytit některý vlastně jako ty N+1 scénáře při nějakých integračních testech na nějakých nižších prostředích, při nejhorším teda na produkci. Na té produkci nevím, jak moc to člověk jako nechce mít zapínaný, jestli prostě pro něj jako ta performance je tímhle směrem tak důležitá, aby vlastně jako radši spadnul, než to pochoval pomalejc. Zase prostě je to zamotanější,
většinou spíš vlastně jako chce být jako člověk, že jo, i pomalejší a obsloužit, ale to může znamenat, že by to tak zase zahltil, takže nechám na laskavém čtenáři, jestli to chce nebo nechce používat a na jakých prostředích, ale možnost existuje a potom to vyhodí vlastně jako exception, pokud vlastně jako iterujeme po nějaký kolekci a tím generujeme vlastně jako ty feče, což je jeden z těch nejtypičtějších vlastně jako zdrojů N+1 problémů. Tak. A teď, když vlastně jako už jsme si jako řekli, co to N+1 je a jaký vlastně jako jsou nástroje vlastně jako i na aplikační úrovni, jak je vlastně jako detekovat, tak co vlastně jako s nima. Hrozně let a bohužel i vlastně jako do dnešní doby spoustu vlastně jako ať už modelů nebo agentů vlastně jako má pocit, že když se tam hodí IGR, tak prostě jako se tím všechno vyřeší. Akorát, když se podíváme do dokumentace Hibernateu, tak vlastně jako si zjistíme, že pokud vlastně jako s těma IGR vlastně jako asociacema neuděláme ještě jako něco další, nějaký další krok, tak vlastně jako to povede na N+1. A proto vlastně jako třeba Hibernate doporučuje jako default mít vlastně všechno naopak lazy. A to IGR chování vlastně jako řešit už vlastně jako v těch jako konkrétních repozitářích, v konkrétních vlastně jako queries. Takže když vlastně jako IGR sám o sobě nám nepomůže, tak co nám teda pomůže? Jo, tady to jsem jenom teda jako ten IGR, tak a vlastně tady teda vlastně co nám ještě nepomůže. Trochu jsem zapomněl pořadí slajdů, to je jedno. Tak, vlastně u Minute One, tak bohužel vlastně jako to, co zase jako jsem se potkal, že ať už v nějakých článkách nebo vlastně jako nějaký modely tvrdí, že to řeší, tak to neřeší, je batch size. Vlastně jako ten batch size potom řeší vlastně jako v nějakých jiných případech, ale v případě Minute One, tak batch size vlastně nedělá vůbec nic. A potom vlastně v případě Minute One opět vlastně jako nic bohužel neřeší fetch mode join, který vlastně jako zase, ať už v nějakých článkách, nebo jsem tam vlastně jako nějaký modely tvrději, že to je řešení, bohužel to nepomáhá. Pro zvědavce jsou na to vlastně jako testy v tom odkazovaném repozitáři. Tak, co nám teda jako pomůže, je například vlastně jako entity graph a tady například vlastně jako ad hoc entity graph, takový, který se vlastně jako definujeme přímo vlastně jako na tom vlastně jako magickém Spring Data repozitáři. To je to ad hoc, že prostě to je tady jako explicitně napsaný a tohle nám to může vyřešit, pokud tady prostě jako vyjmenujeme všechny ty věci, které jako je potřeba najoinovat a vede to vlastně na ten fetch join. Další věc, která vlastně jako funguje, je další varianta entity graphu a to je vlastně jako pomenovaný entity graph na vlastně jako té entitě a potom vlastně jako na tom magickém repozitáři já se vlastně jako můžu odkázat už vlastně jako na ten nějaký pomenovaný entity graph, čímž vlastně jako, když tady mám x různých vlastně jako metod, který vlastně jako mají různý nebo jako dělají různé věci, ale vlastně jako potřebují stejný entity graph, tak prostě je možnost to takhle sdílet a nemuset to tam vypisovat prostě jako po každý
znovu a udělat tam x chyb, že něco zapomenem. Tak. Další věc, která nám vlastně jako rozhodně jako funguje, je ve chvíli, kdy vlastně jako si napíšem ten join fetch v HQL, respektive JPQL na vlastně zase jako tom repozitáři, a tohle je řešení, který prostě jako je explicitní, ale už prostě musím psát to HQL a není to pro takový ty jako echt magické metody. Potom vlastně jako ve chvíli, kdy používám takový to vlastně jako criteria builder API a místo vlastně nějakého HQL a stavím si ty dotazy vlastně jako těma criteria builderama, tak zase tady vlastně jako můžu říct prostě jako explicitní ten fetch vlastně jako, který potom vede na ten join fetch o úroveň níž. Tak. Potom vlastně jako tam to bylo pro many to one, one to many, many to many, tak vlastně jako všechno, co fungovalo pro many to one, funguje i pro ty ostatní vlastně jako typy asociací. Ale tady už vlastně jako začíná u nich fungovat i ten batch size na atributu. Ne na entitě, ale na atributu. Tím, že vlastně jako je tam ten chyták, vlastně jako, že pro many to one ten batch size nefunguje, tak mně ten batch size přijde vlastně jako zrádnej, že prostě jako u dvou typů asociací funguje a u jednoho vlastně ne, tak je to takový jako chyták nepříjemný. A ještě tam vlastně jako je nepříjemný, že ten batch size, a teď už si nepamatuju, jak to bylo, ale je tam chyták set versus list, že s něčím to funguje, s něčím to nefunguje. Ale to už vlastně je detail, který případně vlastně jako v tom repozitáři odkazovaným se jde podívat. Tak, potom ještě takové jako poznámky okolo, vlastně jako na pochopení vlastně jako co nám tam vlastně do toho vstupuje, tak jak máme vlastně ty Spring Data magický repozitáře a s těma magickýma metodama typu prostě find all by něco a tak dál, tak vlastně ty se interně překládají na kritéria query na úrovni toho vlastně jako JPAčka a hloubš, což potom vlastně jako má za následky nějaký ty vlastnosti, jako co z entity se na to aplikuje nebo ne, když potom člověk jde do detailů té dokumentace a čte vlastně ty detaily, tak vlastně je dobrý si uvědomit, že ty magické metody z pohledu vlastně jako JPAčka už nejsou magické metody, ale jsou to prostě nějaký kritéria query. Tak. A tímž pádem vlastně jako tam jde používat vlastně jako ty entity grafy, který potom vlastně jako vracejí to, že na těch kritériách query vlastně jako spoustu těch věcí, které vlastně jakoby fungovaly na vlastně jako entity manager find all, tak vlastně jako nefungují na těch jako magických metodách find all, protože vlastně jako už je to jako jiný režim toho JPAčka, respektive Hibernateu. Takže to je jako takový jako chyták, že ve chvíli, kdy člověk vlastně jako si přečte dokumentaci k tomu, jak se chová jako entity manager find all, tak je to vlastně jako jiný chování než ty magické metody ze Spring Data, protože vlastně na úrovni toho vlastně jako JPAčka, respektive Hibernateu, už to je vlastně jako kritéria query a ne vlastně jako find all. A potom ještě teda jako takový jako rekapitulace vlastně jako toho, jako jak bych jako to měl řešit, protože že samozřejmě jako předčasná optimalizace je zdroj zla, a takže vlastně jako by to mělo být něco takového, že prostě z monitoringu zjistím nějaký bottleneck, samozřejmě jako v dnešní době to dost často zjistí nějaký agent za mě, a
Potom ten bottleneck bych si prostě měl v ideálních podmínkách někde být schopný reprodukovat. Vlastně jako ať už na nějakém nižším prostředí, nebo úplně jako nejlepší, když jsem schopný si ho reprodukovat, že prostě jako v testu u sebe. To je jako úplně nejlepší. A potom teprve prostě jako řeším ten jako případný N+1 problém, protože ve chvíli, kdy prostě budu řešit N+1 problém a nebudu vědět, že to je opravdu ten můj bottleneck, tak dost možná prostě jako je pěkný, že jsem vyřešil N+1, ale ten vlastně jako v mém provozu třeba jako reálně byl jako mnohem menší bottleneck než úplně jiný bottleneck, takže jako vlastně to může být jako wasted effort v tom, že řeším problém, který sice jako z akademického pohledu jako je problém, ale na můj provoz nemusí mít reálný dopad. Takže prostě jako vždycky bych měl řešit jenom problémy, který vím, že jako se mě týkají. A potom jako je nejdůležitější, že jako krok, když řeším jako libovolný prostě jako performance problém, a to je to, že vlastně jako ve chvíli, kdy teda jako mám připravenou nějaký fix a jdu ho nasadit prostě jako na tu produkci, tak prostě zkontroluju, že opravdu mi jako to pomohlo a že můj bottleneck prostě se posunul nebo zmizel. Takže prostě jako, a pokud ne, tak jako dost často nejlepší možný řešení je vlastně jako revert toho fixu, protože pokud vlastně jako v mém provozu se to jako ten fix neprojeví, tak vlastně jako dost často je lepší tam nechat jako původní verzi, pokud není vyloženě špatně, že? Protože to už je otestovaná a už prostě víme, jak se chová pod nějakou zátěží, když to vlastně ta nová opravená verze může sebou nést prostě jako nový chytáky v nějakých prostě corner casech, který ještě nemáme všechny vychytaný. Takže proto jako je vždycky důležitý, ať už dělám prostě jako libovolný jako prefix, a to nejen jako N+1, tak prostě musím ověřovat, že jako jsem vlastně jako pomohl tomu mýmu reálnému problému a ne, že jsem prostě jenom řešil něco, co vypadalo, že by mohlo pomoct, ale ve skutečnosti jsem zaseklý úplně na něčem jiném. A když to teda vlastně jako zkusím ještě jako shrnout, tak vlastně jako jak jsme na začátku si říkali, že vlastně jako jsou dva přístupy vlastně jako k N+1 jako čím to řešit, tak vlastně takový jako JVM-kový hibernate svět většinou vlastně jako preferuje ten fetch join před vlastně jako constant queries. A mám pocit, že to historicky bude trošku spojený s tím, že ačkoliv třeba vlastně ten PHP svět zase vlastně jako mi přijde, že aspoň dřív vlastně jako preferoval constant queries. A mám pocit, že tenhle rozdíl bude trošku daný tím, že historicky vlastně jako v PHP světě typicky, že vlastně jako ty aplikace běžely na stejném stroji jako databáze, když to vlastně jako i v tom JVM-kovém světě bylo běžný, že vlastně jako ta databáze běží na jiném stroji než ta aplikace. A tím pádem tam přesně máme ten jako hlavní, nebo ten jako rozdíl toho, že vlastně jako ve chvíli, kdy běžím na stejném stroji, tak vlastně jako už neplatím tu daň za vlastně jako větší ping vícekrát mezi vlastně databází a aplikací a už vlastně jako ve chvíli řeším tyhle problémy, tak už mě prostě zajímá třeba jako ta paměť, kterou spotřebuju na ten přenos dat a tak dál, když to vlastně jako v tom scénáři, kdy prostě to běží na jiných serverech, nebo prostě, že jako v dnešní době typicky, že v nějakých cloudových prostředích, kde prostě jako pojem server je úplně jako na ruby, tak vlastně jako že najednou vlastně jako to bývá netriviální vlastně jako ping mezi aplikací a databází, tak vlastně ten fetch join často vyhraje, že i když prostě se přenáší jako trochu víc dat, tak to často bývá vlastně jako lepší, ale zase prostě co nesmíříme, nevíme. Jako. A potom teda vlastně jako pozor na vlastně jako eager v tom jako nejjednodušším přístupu, jenom tam hoď prostě eager a N+1 se tě netýká,
tak to vůbec nic neřeší. Naopak vlastně jako nám to přinese vlastně jako víc problémů než užitku vůči N+1. Takže jo, potom vlastně tady je trošku teda starší ještě slide před těch asi 2 let, že vlastně jako většina článků odpovědí je ChatGPT nezahrnuje vliv všech vrstev. To samé vlastně jako mám pocit, že i jako odpovídá té zkušenosti s různýma modelama, že často vlastně jako tím, že jsou vlastně jako učený, že jo, jako na těch článkách, odpovědích a tak, že vlastně jako tohle je furt jako i v dnešní době na místě, že často vlastně jako ten pohled je moc zjednodušený na to, aby to jako reálně řešilo ten problém. A proto je prostě potřeba kontrolovat nějakým prostě, ať už jako těma způsobem, co jsme si ukazovali v nějakých nižších prostředích, nebo potom v produkci nějakým vlastně jako monitoringem, co vlastně se mi tam děje, protože málo kdy to opravdu jde domyslet dopředu vlastně jako ze strany toho kódu, že opravdu vlastně jako zvlášť nějakýma pozdějšíma změnama tam něco vlastně jako nerozházíme. Potom vlastně taková jako úplně jak poznámka pod čarou, odkaz bude vlastně pod videem. Pozor, vlastně pokud používáte Kotlin, tak používat vlastně jako Kotlinní data klasy jako entity je furt vlastně jako problematický, ne, že by to nešlo, ale tím, že vlastně jako Hibernate má nějaký požadavky na vlastnosti hashovací funkce a equal funkce vlastně jako entit, který vlastně jako ty defaultní vygenerovaný pro Kotlinní data klasy nesplňujou, tak vlastně potom člověk velmi jednoduše může narážet vlastně jako na problémy typu, že ten Hibernate vlastně jako najednou není schopný identifikovat, že to je vlastně jako ta samá entita, kterou už vlastně v tom entity manageru má a můžou z toho být prostě problémy, takže potom odkaz pod článkem vlastně jako jak to řešit, pokud by člověk jako to chtěl opravdu jako data klásama, ale mně přijde praktičtější, jednodušší se s tou technologií neprat a jet vlastně jako normálníma klásama, jak ala javovskýma, akorát z Kotlinu. Takže potom vlastně jako tam budou další vlastně jako odkazy pod článkem, rozhodně prostě je zajímavý si někdy přečíst jako Hibernate User Guide. Když jsem si ho četl, tak jsem vlastně jako zjistil, že mám spoustu pověr, které nejsou pravda, ale to samozřejmě jako většinu z nich jsem nejspíš ani jako si neuvědomil. Prostě je zajímavý si to občas přečíst. A potom případně tam bude vlastně odkaz na ten můj demonstrační projekt, kde vlastně jako jsou nějaký takový jako ukázky těch vlastně jako situací, kdy už vlastně jako k těm N+1 může docházet a jak to jde řešit. Tak já vám děkuju za pozornost a čau.